Můžeš. Tak říkej. Dámy a pánové, jdeme na vlastní video. První to máme hrálka na... Andíko, co to je? Počkat. Co je to? Tohle tady ho odpalit. Polož to sem. Kámo. A, dobrý. Jo. A mácha všichni dozadu. Dozadu. Zdejko, ty tady padáš jak... Bacha. Ane. Pojď sem. Dobrý čár, když jste, jo? Dobrý čár. Sure.